Vítejte u večerních zpráv. Neznámým pachatelům se podařilo nabourat do neprolomitelného SEUP systému. Hackři tak získali přístup ke všem informacím i osobním údajům studentů a zaměstnanců. Těchto informací však nezneužívají. Namísto toho se zmocnili propagačního a informačního systému naší školy a využívají jej k šíření neidentifikovaného loga, které se bez jakéhokoliv kontextu či motivu pomalu šíří po celé škole. Na místě je naše pohotovostní redaktorka, která se kvůli tomuto případu rozhodla dočasně opustit naší redakci v Sýrii a měla pro nás bližší informace. Tak se na to pojďme podívat. Dobrý večer, nacházíme se přímo na místě činu, kde pachatelé i v tuto dobu zneužívají právě těchto obrazovek, aby propagovali své logo. Zeptali jsme se o tom místních IT odborníků, jak je vlastně možné, že k útoku došlo. My odhadujeme, že k útoku došlo z iniciativy někoho, kdo s touto školou nemá vlastně vůbec nic společného, například gang nějakých ruských hackerů, kteří se o toto pokusili již v minulosti. Podařilo se nám získat záběry přímo z bezpečnostních kamer, kde můžeme pachatele vidět přímo při činu. Pachatel byl ale velmi neopatrný, neboť se podíval přímo do kamery. Díky těmto záběrům se podařilo všechny pachatele zadržet a předvést k výslechu. No tak někde jsme si to ajťáctví museli vyzkoušet, a školní informační systém k tomu byl jako dělaný. Mělo to být nevinné povzbuzení k maturitě, ale trošku se to zvrhlo. Školní rok má 207 dní, to je 4968 hodin. 8 hodin denně nám zabere spánek, to je celkově 1656 hodin za celý školní rok. Čas na rodinu, přátelé, koníčky, to je celkem 700 hodin. Dále také strávíme 2 hodiny denně jídlem, to dává celkem 414 hodin. Taky tu máme čas strávený péčí o sebe, asi 400 hodin. A samozřejmě chodíme do školy, kde není čas na samostatné studium, což je minus další 1656 hodin. Nesmíme zapomínat taky na čas strávený na cestě do školy a ze školy. To je cirka 122 hodin. Už teď nás bylo jen 20 hodin na učení. Maturitních otázek je 95, což je přibližně 12,5 minuty na jednu maturitní otázku. Právě teď jste ztratili 5 minut svého života sledováním tohoto videa. Takže jediná záchrana všech průměrně inteligentních maturantů je... Dáš to!